mrazné zimní chumelici došel k šeré šibenici. Šibenice trojramlisí, na ní 3 zloději visí. Usem, zde dobré bydlo, máte hoši pěkné sídlo. Ale teď už honem dolů, ponoclehujem tu spolu. Zaklel, máchnul rukou v kole, hop, a už jsou všichni dole. Zasedli kruchové příšen, hlavy sobě napravují, mistra chvalně pozdravují. První, jako pes, je černý, kde ramena tu kolena, brada věky neholena. Druhý, s hlavou rozsochatou, s nohou dřevem podepjatou. Třetí, Pán Bůh, budiš s námi, celý nahý, v očích ledy, po tváři je jiný šedý a po těle střechy samý. Vzkřísil jsem vás, dále žijte, tropte dál svou otrovinu, za to mě teď posloužíte. Šibenice nočním stínu, pospolu se pobavíme, vínem spijem, povyspíme. Vzhůru sneste, čeho třeba, jeden peřin, druhý chleba, třetí vína, kapka stačí, vzhůru leďte, plémě stračí. Zlétli jako hejnoutačí. Vzduch jen víznul divým letem a již první snes se zpátky. Nesu polštáříček malý, uzmul jsem ho v době chudé, churavící pod dítětem. Trochu na nás bude krátký, však ho na nás dosti bude. Mistr tovaryše chválí, říká slova, statek množe, už tu čtveru měkké lože. Nad hlavami teskné vání, jako dávné žalobání. A ještě tu naspět druhý. Nesu víno, šel jsem z chytra, na skříň postelního slohy. Mělo kemši sloužit zítra, jenže jeho málo, trochu stačí nám, můj dobrý hochu. Mistr říká svoje bludy a již vína kolem sudy. Ve vzduchu to lačně hučí, jak když šedí vlci skučí. Třetí tu a volá v plesu. Svěcenou ti hostej nesu, vyrval si mi knězi ctné, nesi k smrti nemocné. Na poslední posilnění, dobrý chléb, když jiný není. Proto bouchnul, co se děje, co se děje, co se děje? Země pod nohama chvěje, vzduch jak hlína plný chmíru, vše se točí v náhlé míru. Co kde leží, co kde stojí, vzhůru dolů lítá broj, a ty 4 v divém kůru letí jako flémy vzhůru. Ještě za vzdechnutí táhle a zas ticho, ticho náhle. Zimní ticho, přišlo ráno, s nocí den se plavě mísí, na silnici trojramlisí, na něm 4 chlapy visí.